Vítejte u nás. Rádi bychom vám představili CESIS, chytrý internetový systém pro cestovní agentury a kanceláře, obsahující řadu nástrojů pro úspěšný provoz cestovní agentury nebo menší cestovní kanceláře. Samozřejmostí jsou nabídky většiny českých cestovních kanceláří, vyhledávací maska německých zájezdů, propracovaný redakční systém pro snadnou správu webu, SEO optimalizace a samozřejmě hotline podpora. V současné době CESIS zpracovává produkty více než 170 českých cestovních kanceláří, což představuje 30 000 ověřených ubytovacích kapacit po celém světě nebo přes 1 milion termínů zájezdů v sezóně. CESIS pracuje nad nejrozsáhlejší a unikátní databází produktů cestovních kanceláří v České republice. CESIS vytváříte především vy, cestovní agentury a kanceláře. Zajímají nás vaše přání, problémy a nápady vyplývající z každodenní praxe. Na jejich základě zdokonalujeme CESIS a snažíme se ho průběžně obohacovat o aplikace, které vám pomáhají zkvalitnit služby a zjednodušit práci. CESIS lze využít jak pro internetový prodej zájezdů přes webové stránky, varianta B2C, tak k přímému prodeji ve vaší kanceláři pomocí vyhledávače v administraci CESISu, varianta B2B. Vyhledání zájezdu na webových stránkách je uživatelsky přívětivé. Potenciální klient se dokáže rychle zorientovat, vyhledat si v nabídce požadovaný zájezd podle mnoha kritérií a odeslat rezervaci do vašeho CESISu. Nabídky různých cestovních kanceláří do stejných ubytovacích kapacit jsou sloučeny do jednoho výsledku vyhledávání. Čili nedochází k zobrazení několika stejných výsledků vyhledávání do stejné ubytovací kapacity. Stejným způsobem jste schopni na základě požadavků klienta vyhledat pomocí vyhledávače v administraci CESISu požadovaný zájezd přímo ve vaší kanceláři. Informace o vyhledaných zájezdech je možné exportovat do PDF, zaslat klientovi na e-mail nebo vytisknout a klientovi osobně předat. Ve vyhledávači nejsou nabídky různých cestovních kanceláří do stejné ubytovací kapacity slučovány do jedné. Máte tak možnost porovnávat ceny zájezdů do stejných ubytovacích kapacit od různých cestovních kanceláří. CESIS chce poskytovat svým uživatelům komfort skutečné online komunikace mezi cestovní agenturou a cestovní kanceláří tak, aby celý proces vyřízení rezervace zájezdu bylo možné realizovat v administraci CESISu, a to od přijetí rezervace přes ověření dostupnosti zájezdu až po vystavení jednotné cestovní smlouvy pro všechny cestovní kanceláře. V rámci pilotního projektu jsme napojili online cestovní kancelář Neckermann a v realizaci napojování dalších cestovních kanceláří průběžně pokračujeme. CESIS, exkluzivně jako jediný systém v České republice, přináší možnost online prodeje německých cestovních kanceláří přes cestovní kancelář Expecta SRO, a to ve 2 variantách. Webové prezentace využívající CESIS lze efektivně optimalizovat pro vyhledávače. SEO optimalizace je základem k úspěšnému rozvoji jakékoliv firmy. CESIS tento trend maximálně podporuje a naši odborníci vám rádi připraví analýzu a návrh SEO optimalizace. Dostat se na zajímavá místa ve výsledcích vyhledávání není magie, ale tvrdá práce. Pomůžeme vám s ní. Vážíme si cestovních kanceláří, které nabízejí své produkty přes systém CESIS.
otevíráme možnost vložení produktů pro všechny cestovní kanceláře pomocí jednoduchého systému Tom. Tom je internetová aplikace, která umožňuje ruční vložení produktů cestovních kanceláří, které nedisponují exporty svých dat v elektronické podobě, jako jsou například formáty XML, CSV a podobně. Vložená data lze v reálném čase upravovat. Systém CESIS nabízí efektivní služby pro všechny, kteří se pohybují na outgoingovém trhu zájezdů, ať již jako cestovní agentury nebo menší kanceláře, které se zabývají doplňkovým provizním prodejem produktů jiných cestovních kanceláří. Základní myšlenkou CESISu je jeho dostupnost. Jeden prodaný zájezd měsíčně vám zaplatí provoz celého systému. Chytrá řešení nemusí být drahá. Připojte se i vy a využívejte výhod systému CESIS.